Zdravím vás u tohoto videa. Jak vidíte, tak dneska si odkryjeme nějaký podivuhodný stromy, které byly přidané do hry. Už dlouho jsem nic nenatočil, tak jsem si řekl, že bych mohl natočit teďka, když je ta příležitost, nějakou odkrývačku. Tak a byl přidaný na farmu podivuhodný strom Berlín, kde je novinka ptačí zob. A Franklin je XL a XXL. Na Baha to je podivuhodný Bahama strom Timor, kde máme novinku chlebovník Kamanci, olivovník svaté Heleny. XL a XXL. Tak a ty si odkryjeme nejdřív jako první. A jako vždycky jsem koupil 2 balíčky s jistotou, to je 60 kusů a 10 kusů samostatně, takže tady je 70 kousků novinky, plus jsem doplnil plochu o nějaký starší, co jsem měl v liště. Tak podíváme, jestli budou nějaké novinky. Odkryjeme si to vždycky víc, na Baha to chvilku trvá. Tak a máme tady první, to je kakaovník XXL strom Kokia, honduraský bramborový strom, topol eufratský a superba, to je dobrý, Kokia, rafie, avokádo, topol eufratský. Tak jdeme dál. Mombín XXL, vždycky ty stromky XXL jsou dobrý čas. Zkrácený oproti základnímu stromu. Olivovník svatý Heleny, to je novinka. Strom kiwi, olivovník. Tak, pokračujeme. Langsat, superba, rafie, kustovnice, bramborový strom Kokia, honduraský olivovník, ještě XXL nepad, myslím. Rafie, no tak zatím ta novinka, ta se nám vyhýbá. Tak, další řádek. Bramborový strom a už máme z těch upgradeových novinek všechno. Topol eufratský a první chlebovník, dobrý. Pinendron, superba, rafie, těch rafií padá celkem dosti. Šeříkový strom XXL, rafie XXL. Tak tohle už je jiný, to už je starší, podivuhodný strom. Bramborový, rafie, zase bramborový, rafie a chlebovník. Tak máme 2 novinky, což je tak nějak průměr zhruba bych řekl, Alpidondron. Tak teď si odkryjeme ty starší. Eugenie, voskovník, mahagonovník, salaka, no to už jsou starší stromky, chlebovník XXL, mídelník, pouštní růže, je trošku retro. A to nevadí, ono pak když je potřeba na nějaký úkoly ty stromy, tak se určitě hodí větší počet, je to pak dřív napěstovaný. Nolina, monstera, rajčenka, mango XXL. Strom Bojum, Bombax, Štětkovec, Mangronovník, Nolina, dobrý, salaka. Tak, co bude tady? Durian. Punkovát, mangostan, akébie, karefur, balhočet, voskovník,
Kokosová palma, cicínek čínský, tak to jdeme dál. Salaka, moringa, pouterie. Já se vždycky snažím mít třeba od každého stromu ve skladu 10 000 kusů. Ono pak, když je třeba potřeba na nějaký krmivo nebo do nějaký akce, tak pak určitě se to hodí. Samozřejmě pracuji na tom, abych měl od každého 10 000, nemám ještě, ale mám to v plánu určitě. Histárie, palma, histárie, bramborový strom, štětkovník, olivovník, svatý Heleny, liči. Tak to už dojedu celý, pak se na to podíváme, co tam vlastně napadalo. Nejlepší by bylo to vždycky odkryt kombajnem, všecko najednou. A tak se jenom mrknout, ale to zase by nebylo tak napínavý trošku. Tak, lepina starý štětkovník, ravanova, štětkovec, dělový strom, žakaranda, kiwi, bomba, ravanova, dračinec, štětkovec. No, myslím si, že těch stromů zajímavých napadalo celkem dost. Máme teda z těch novinek 2, plus i ty upgradeový, což je dobrý. Tak a teď se přesuneme na farmu, kde mám zase 70 kousků z novinky. Tady už to bude rychlejší, ale zrovna upgradeová novinka jako první a druhá. A hnedka třetí stromek a je tady novinka, takže dobrý. Plod toho ptačího zobu má nejvyšší protihodnotu na farmě, což je určitě dobrý. Samozřejmě to nemá na stromy na baha, protože tam na to roste 19 hodin, takže ten čas je takový horší, ale určitě ta protihodnota je dobrá. Albín, sekvoj, pířitej, albínská sekvoj, okurkový strom, dopířitej, dobrý. Dopířitej, to je samý dub. Ale říkám, nevadí. Hrušeň planá. Já jsem minule, myslím, nekupoval. Takže nějaký stromky mě chybějí. Takže jsem určitě rád, že padají i ty starší. A další máme novinku. Dobrý. Dopířitej, osika, Franklin XXL. Tak už máme novinky všechny. Cedra, to je dobrý, Abinská sekvoj, Franklin je javor, to nesmí chybět samozřejmě, javor, okurkový strom, Albinská sekvoj. Tak, javor, osika, okurkový strom, dupířitej, Franklin je, cedr dobrý, další, takže dobrý. A to už je starší stromek. Javor. Takže zase, jestli jsem to dobře tak koukal, tak máme dvě novinky jak na baha, tak na farmě. Tak a na dokrytí plochy tady mám zase nějaký starší
co mi tak leželo ladem v liště, takže se to jen tak zběžně mrknem. Osyka, co je dobrý. Borovice, javor, akácie, javor babika, borovice, akácie, tykoma, javor. To je dobře, to se mi líbí. Tak, jsme zhruba za půlkou. Tady na té farmě to je jedna báseň. Borovice, tykoma. A to jsou starší okurkové strom, Toromiro. Albínská sekva, javor cukrový, tykoma, borovice, javor babika, to je dobrý, okurkový strom, albínských sekvojí teda to bude za chvilku na celou plochu normálně. Rušeň pana, dobrý. Tady borovice štětina, to je dobrý sad tohle. Javor, cedr, to je dobře. Javor babika, okurkový strom, borovice štětinatá, okurkový. No já myslím, že zásobička stromků teda slušná. A jak říkám, až bude potřeba, dáme na plochu a zásoby budou doplněný raz, dva. Kurkový strom, osika, borovice, kurkový strom, javor, babika, borovice, javor, babika. No, parádní, mně se to líbilo, tohleto. Stromečků dosti. A pokud jste taky koupili, odkryvali, tak doufám, že se vám podařila nějaká novinka. Já mám teda 2 a 2. Plus další po 2 z balíčku na jistotu, což jakoby není zas nic moc světoborného, ale aspoň nějaký kousek se podařilo. Tak já vám poděkuju za sledování a popřeju vám hezký den, večer a mějte se krásně.